Další ze sněmů Sdružení obcí Hlučínská proběhl tentokrát ve služovické části Vrbka. Myslím si, že v těch prostorách bývalé jednoty se jim podařilo udělat velký kus práce a udělat takové krásné místo pro setkávání občanů, kde jsme dnes měli sněm i my. Důležitou součástí setkání byla návštěva erudovaných hostů z oblasti energetiky. Měli jsme tady na návštěvu zástupce ČEZu obnovitelné zdroje, kteří nám říkali informace o tom, jak je možné využít elektrickou energii z obnovitelných zdrojů. Jednalo se především o větrné elektrárny, které by rádi chtěli zástupci ČEZ vlastně stavět ve spolupráci s obcemi a městy na území i Hlučínska. Veškeré informace byly doprovázeny videoprezentací. V průběhu sněmu byly na programu i další důležité body, například problematika dopravní dostupnosti občanů. Také jsme se bavili o tom, jak řešit problematiku autobusu, protože v posledních týdnech a měsících zažili všechny obce a města nějaký problém s dojížděním a s počtem autobusů, které kraj třeba zrušil, takže věřím, že se podaří obnovit některé spoje a zajistit tuto službu pro cestující z jednotlivých obcí a měst do těch větších měst, jako je Opava a Ostrava. Stranou nezůstal ani stále palčivý problém týkající se komunikace 1/56. Tato nová silnice je pro nás velmi důležitá a chtěli bychom ji co nejdříve nějakým způsobem nastartovat. A i když jsme už udělali pro to maximum a ještě děláme, tak teď v současné době jsme vzali informaci na vědomí, že se připravuje velká EIA pro tuto komunikaci a zároveň že jsou zpracované projektové záměry pro 4 části té komunikace, takže snad se už ledy ještě více pohnou a v příštích 2 letech se začne i s realizací. Dalším bodem byla sekce školství s propojením se sportem. Také jsme se domluvali na spolupráci se školami v oblasti podpory sportu, protože chceme podpořit žáky základních škol, aby více sportovali a jsme rádi, že ředitelé škol přišli s novou ligou sportu na Hlučínsku, takže věřím, že se to podaří a podpořili jsme to poháry i nějakými cenami. Nechyběla příprava projektů a připravovaných akcí. Při této příležitosti přijal starosta hostitelské obce blahopřání ke svým narozeninám. Věřím, že i ta diskuze, která tady byla, tak byla pro všechny účastníky přínosem, protože se dozvěděli věci, které potřebovali, když se neuměli s něčím poradit. No a moc děkuju všem za jejich aktivní účast i za podporu aktivit Sdružení obcí Hlučínska, protože pořád ukazujeme, že umíme táhnout za jeden provaz. Ze Služovic Radana Doležilová.